Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Tomáš Novák a dnes vám tady představím moderní, vkusný byt v novostavbě v Praze 10 v Malešicích. Pojďte se podívat. Věřím, že vás tato nemovitost velmi zaujala. Pokud ano, neváhejte mi zavolat a zeptat se na bližší informace, případně si sjednejte prohlídku. Děkuji. Naschledanou.